Tak jo, vítám vás u improvizovaného vlogu tady v kuchyni, protože u mě ještě nemám zářivky a toto je v celém baráku jediný normální světlo. Takže improvizovaný ráno vlog, takový update, kde vám zase nastíním tu moji cestu, jak pokračuju, jak se mi daří a že si zatím fakt jdu a nesedím doma na zadku a jenom nekecám. Tak jo, od vlastně minulého videa, kde jsem mluvil o tom, že chodím víkendově na kurzy. Jak všichni víte, tak já studuju přes týden na Masarykově univerzitě na sportovní fakultě regenerace vyžů ve sportu. Skvělý obor, paráda, jsem asi jeden z mála, který má rád anatomii. Plus pro mě teda asi nejspíš. A víkendově jsem si dělal kurz instruktor fitness u fitness institutu. Šel jsem tam původně s tím, že to bude formalita, jestli udělám jakoby papír, abych mohl trénovat tady lidi. A jsem měl překvapen, že i já jsem se něco nového dozvěděl, poučil. Otevřel jsem si obzory, poznal nové lidi, vytvořil si nové kontakty. Jsem rád, že jsem do toho šel, určitě to byl dobře investovaný čas i peníze. Takže za mě palec nahoru. Ono i když se podíváte na jakoby garanta tady toho kurzu, případně přednášející, vyučující, tak je to samo sebe vypovídající, že to nebude jenom nějaký prostě, já nevím, formální kurz, kde ten papír dostane vyloženě každý bez ohledu na to, jaký znalostí prostě nabije, jo. Takže jsem velice rád, že jsem šel k tady té společnosti a proto jim rád udělám reklamu. Garantem je mimo jiné Jan Caha, kterého možná znáte asi z Actinu. A myslím, že i v Muscle & Fitness je redaktorem, nebo šéfredaktorem, teď nechci kecat, nevím, zase tak jsem se o to nezajímal. Takže jo, slavíme teda, povedlo se mi to. Jsem rád, že mě narychlo takhle vzali, protože to bylo nějak 2 dny před začátkem kurzu. A nebýt toho, že mě tak sledujete, tak by mě nepřijali takhle na poslední chvíli. Takže díky vám, že jsem se tam mohl dostat takhle na poslední chvíli a nemusel to dělat až někdy v průběhu, já nevím, druhého semestru. Další věc, skončila mi první část rehabilitací. Teďka půjdu na další vyšetření, kontrolní, nicméně té bolesti jsem se nezbavil, pořád to tam je, ty disbalance nejsou úplně srovnaný a oni se vytvářeli víceméně celý život, ten problém se prohluboval tím cvičením a teď bude nějakou dobu logicky trvat, než to odstraním, takže si zažádám o prodloužení, doufám, že mi to prodlouží a v rámci těch rehabilitací bych se chtěl dávat dohromady postupně, přičemž už budu cvičit. Prošel jsem si tady zatím angínou a před pár dny salmonelozou. Ještě teď já se z toho jakoby doléču, nejsem úplně 100% OK, ale už chodím na přednášky, snažím se hýbat. Takže já doufám, že v rámci 1 až 2 týdnů budu úplně ready a začnu cvičit ve fitku. Do 2 až 3 týdnů bude také k dispozici Smart Gym tady v Brně, ne pro širokou veřejnost, to bude až od prosince. Tam budu působit jako hlavní trenér, kde se mě budete moci najmout, kde se vás pokusím napravit jak zdravotně, tak udělat nějakou formu. Můžete se mě najmout, i co týče výživového poradenství, ale to už vy víte, výživový poradce už jsem další dobu. To jsem trošku asi odbočil, jo. Což pro vás znamená logický videa, což pro vás znamená, že Frňák zase začne cvičit a trošku nabalí na sebe nějaký svaly. Další věc, co mám teďka na mysli. Jo, do konce měsíce, což znamená do konce dneška, platí kód na 10% slevu na fitmarkbags.cz, stačí, když se prokliknete odkazem popisku a do poznámky nebo tam nějaký místo na slevý kód, prostě napíšete Freddy10 a dostanete slevu 10%. Platí to teda do konce měsíce. Když bude velký zájem, tak třeba před Vánoci to třeba obnovíme nebo takhle. Tak to je tak. Jinak mám i novýho sponzora, nebudu říkat ještě koho. Ale bude mi zásobovat vlastně víceméně čímkoliv budu chtít, jelikož je to e-shop, kde je 150 000 položek skladem. Se týče se sportovním oblečením, výbavou a čímkoliv, takže cokoliv si usmyslím, to dostanu. Dokud tam pro vás nedomluvím nějaký slový vouchery, tak to nebudu prezentovat, je to otázka opět pár dnů, týdnů, pak to zveřejním. Zatím jsem od nich dostal věci od Under Armour, tady třeba tady tu stormovou mikinu, legíny, kulicha, já nevím, různý funkční prádlo. U Aesthetic Fitness jsem pořád, ty mám na tepláky a tady to normální oblečení a na funkční oblečení budu mít právě tady tenhle e-shop. Takže tak. Těch nabídek mi chodí teďka víc, no, od větších firm, nadnárodních korporací, takže uvidíme, jakým směrem se to vyvine. Je to rozhodně zajímavý a mám dobře našlápnout, to si myslím. Tak uvidíme, kam mi ten vítr zavane.
Jo, počítač. Jsem na sebe strašně nasraný, upřímně to říkám, jsem na sebe nasraný, že se k tomu prostě pořád nemůžu dokopat, nemůžu se k tomu rozhoupat, pro mě to prostě nejsou malý peníze a nechci koupit nějaký nesmysl, abych si to pak vyčítal. Takže pořád se snažím zjišťovat nové informace, prohlubovat si o tom znalosti, o té technice a vytvořit prostě něco, s čím neudělám prostě chybu. Jo, už nějakou představu mám, doufám, že tento týden, už to tento týden prostě bude, jo, doufám, že už se k tomu prostě rozhoupu a myslím, že je to reálný. Jo, protože jsem už na sebe fakt strašně naštvaný. Jo, takže to bychom měli tady tyhle tři věci. Instagram. Na Instagramu teď aktivní nebudu, odešel mi z ničeho nic iPhone, začal jsem mi prostě vypínat, nevím co s tím, budu to muset vyřešit, takže do doby neurčitý budu více aktivní teďka na facebookové stránce Freddy Kriegel. Takže to sledujte tam, jinak Facebook snižuje počet oslovených uživatelů, tím pádem se k vám některé příspěvky nedostanou, takže pokud chcete jako vidět většinu mých příspěvků, musíte si to tam dát přidat do oblíbených tu stránku. I když máte like, tak to nestačí a většina příspěvků se vám ani nezobrazí. Což je přece škoda, ne? Takže tak. Jinak, co týče toho seriálu, makám na tom, fakt, snažím se, buďte rádi, že jsem to nezačal dělat v září, ale že to začnu dělat teď, protože se mi fakt úplně otevřely obzory, já jsem denně bombardovaný informacema, je to něco neskutečného, jakým způsobem a jak rychle se posouvají moje názory a znalosti kupředu. Je to úžasný, jsem strašně rád. Už jsem si myslel, že snad nic nového se ani naučit nemůžu v zimě. Jsem strašně rád jakoby, za to zranění, protože nebýt něho, tak se nedostanu sem do tady toho místa a vůbec bych se nemohl rozvíjet dál. Jo? Strašně mi to dalo, i co týče těch rehabilitací, strašně mi to dalo o poznání svého těla, funkcí těla, hlubokého stabilizačního systému. Daleko lépe mi to do sebe zapadá, mám na to daleko úplně odlišný pohled. A daleko víc budu dbát na to zdraví, které je prostě nejpřednější. A to je ten důvod, proč bychom to všichni měli dělat, že jo. Takže tak. Co víc říct? Jo. Já vlastně ani nevím. Každopádně všude u svých sponzorů máte VIP ceníky nebo nějaký slový vouchery. Tak to využívejte, je to forma sponsoringu. Jakoby mě, nedostávám produkty jen tak, za to, že řeknu sponzoruje mě to a to, ale mám sponsoring, který se odvíjí přesně od toho, jak vy těch jakoby slev využíváte. Jo. Což je podle mě nejférovější způsob. Tím pádem mě můžete podpořit v tvorbě a vůbec nějaký, jak to nazvat. Já nevím. Prostě investice do tady té tvorby, do toho YouTube, teďka to pro mě bude fakt jakoby finančně hodně náročný. A to jsem na vysoké škole, živím se sám už strašně dlouhou dobu, od rodičů nic nechci. Teďka strašně velký náklady. To je neuvěřitelný, ale opět beru to jako investici, jsou to daleko lépe investované peníze, než do dopingu, než do soutěží, než já nevím, do auta a dalších věcí, které z aktuálního pohledu považuji za úplně zbytečné a nedůležité a hlavně takové, ze kterých bych se mi ty peníze nevrátil. Jo. Říkám to pořád dokola, ono to smysl dává a vidíte, že to jakoby funguje. Jo. Pro tohle video to bude asi všechno. Já jsem rád, že jsem se s vámi mohl podělit o moji dnešní radost, když působím hodně unaveně a jakoby tak jako jsem už trošku mimo. Přece jenom včera jsem se moc nevyspal ze stresu, protože jsem se učil na poslední chvíli ještě nějaký věci a narazil jsem na skorý video přednášky v angličtině. Abych se zase prohloubil znalosti, že jo? Tak, až mi zase něco napadne, nebo natočím nějaký video zase ohledně napravování s Martinem, anebo natočím zase nějaké otázky a odpovědi, záleží, co budete mít zájem. Případně už se uvidíme konečně v tom seriálu Fina Vysoký, který doufám, že už se povede rozjet, protože to už není možné, jak dlouho mi to trvá. Ale snažím se, je s tím hodně práce, snažím se, nebudu se na nic vymlouvat, prostě to tak je. Tak jo. Doufám, že se vám daří, že taky plníte svoje cíle, jdete si za svým, ať se neflákáte. A uvidíme se u dalšího videa. Čau.